slušně pozdravil a strážmistra se zeptal, kdy nebude před výhlednutým klenutecím žádná patrola. Na strážníci Loisovi dobře poradili a ještě ho kus cesty vyprovodili. A tak si chytrý Loisa dobře nakradl. Dobrý zvyk kasáře Pouska, Jara Cimrman. Kasařství je nevděčné řemeslo. Každého brzy chytnou. Jen kasař Bouzek vždycky unikne. Má totiž dobrý zvyk, který mu přináší štěstí. Po každé káče si dýchne na prsty a přitiskne je na nějaké lesklé místo pokladny. Policejní inspektoři si marně lamou hlavu. Na Bouzka jsou krátci. Konec druhé povídky. Příběhy se setkali u vězňů se značným ohlasem. Cimrman vzpomíná, že po přečtení poslední povídky řekl mu ostřílený kasář Nekuda doslova: pane osvětový, vy ani nevíte, jaký jste blbec. A to tehdy, přátelé, v zločineckých kruzích už něco znamenalo. Tematika vězeňského života pronikla i do mistrových divadelních her. Zcela zvláštní kapitolu tvoří 7 aktovek, určených pro vězeňské ochotnické soubory. Jsou to doživotí, pilník v mazanci, bezruký kapsař, ladovka, doderna v kartouzích, karanténa a veselé mříže. Nejzdařilejší byla aktovka Hladovka, která dvakrát vyhrála Kvicperu Špilberg. A nyní slovo předám kolegovi Kerriganovi, který vám řekne pár slov o Cimrmanově krátké filmové kariéře. Děkuji kolegovi Hestovi. Mým úkolem je zhodnotit Cimrmanov přínos do filmové tvorby s kriminální tematikou. Protože je však těžké nezmínit se přitom o jeho vkladu do filmového umění vůbec, odbočím na okamžik k otázkám obecnější. O švédském spisovateli Augustu Strindbergovi se to čteme, že byl přístřížen. Jak vyfukuje korž z dýmky do umývadla s vodou, zkoušel je, zda touto cestou nevznikne zlato. A my si říkáme, hle, jakkoliv vínský nápad se zrodil v tak geniálním mozku. Ale není správné si říci, nebyl to Strindberg, kdo experimentálně zjistil, že vypoštěním tobakového dýmu do vody zlato nevznikne. Někdo to totiž vyzkoušet musel. Někdo musel slepou uličku lidského poznání ohledat a ohlásit světu, který nepřátelé. Dá se říci, že pravým pionýrem slepých uliček byl Jara Cimrman. Alespoň v oblasti filmu to platí ta krška totálně. Je však pozoruhodný, že i v této sféře předběhl svou dobu již v roce 1883, který celých 12 let před otevřením prvního kina Bratří Lumineru v Paříži píše Cimrman dopis francouzskému geologu a paleontologu Baronovi a navrhuje mu, aby spolu založili Baratov. Z projektu však sešlo. Když Cimrman po letech spatřil v Vídni první němé filmy, byl unesen. I hned navázal přátelství s Mojmírem Frýdou, poroznalcem, který z nejrůznějších součástí nalezených na turách se strojil promítací přístroj. Spolu pak založili v Lididěnském spratru kultury a oděku promítací společnost Vrchlický, neboť Frýda byl mimo jiné Baznikovým bratrancem. Současný stav kinematografie je neuspokojivý, konstatuje záchyt Cimrman kinolog. Především ho esteticky uráželo střídání němik, cenz biologii ve titulcích. To, co promítneme, je bastard. Řekl jednoho dne v návalu
podrážděnosti Fridovi. Vyber si, budou obrázky nebo titulky. Frida byl pro obrázky, zatímco Cimrman zvolil titulky. Oba přátelé se rozešli ve zlém a společnou filmoteku se rozdělili tak, že Cimrman vystříhal ze filmu Šenka, Kokenka, se titulky a Fridovi ponechal zbytek. Převedeme si několik ukázek z Cimrmanova originálního repertoáru. Vzácný snímek nazván Nejobídný detektiv se bohužel dochoval pouze ve scénáři. Prosím kolegyně Eichelhartovou, Hicovou a Darzilkovou, aby ho se mnou přitekli. Volali jste mě, prosím? Ne. Druhého dne. Volali jste mě, prosím? Ne. Dny plynuli. Volali jste mě, prosím? Ne. Volete. Ne. Ještě ne, slečno kolega. Volali jste mě, prosím? Ne. Děkuji, kolegyně. Tady je napsáno vedle stojící individuum, tak. Obecenstvo přijímalo Cimrmanovy filmy se smíšenými pocity. Titulky byly vystřiženy převážně z českých kopií. A tak si v Cimrmanově viděnském biografu přišla na své především česká menšina. Vděčná za každé české slovo víc než za český obrázek. Ale Cimrman si z finančních důvodů nemohl dovolit zakázat přístup německým mluvícím divákům. U publiku vznikaly během promítání ostré spory. Němečtí diváci, nerozumějíce schole ničemu, kazali radost Čechům tím, že se na smutných místech smáli. A na veselých zlovolně plakali. Není divu, že při těchto nadradnostných pšenicích vznikl požár, který znamenal nejen zánik Cimrmanovi dřevěné vody v prátru, ale i konec jeho filmových snah vůbec. Cimrmanovi se podařilo vynést plamenu jediné dílo. Je to kriminální horor nazvaný Chtěla bych ženicha mladého sukučera v jiných vlasů. Ten si nyní promítneme.
V jednom se Cimrmanovi filmu ve snimku, kde jste byli poborové, objevuje se vůbec poprvé postava detektiva Drakuly, která od té chvíli hraje hlavní roli ve všech jeho detektivních hrách a románech. Konečně, představu o výjimečných schopnostech Cimrmanova detektiva Drakuly vám nejlépe dokreslí hra Vražda ve celoní kupe, kterou za chvíli uvidíte. Ke hře samotné je tolik. Jedna z jejich postav má hovořit maďarsky. Cimrman však tento jazyk neovládal. Při psání měl k dispozici pouze jídelný lístek od těhle Petufy a jižní žád bohemských železnic. Prosíme diváky, kteří maďarsky umějí, i tento nedostatek omluvují. Dále se nám stává, že diváci nepoznají, kdy tato hra končí. Zůstávají na svých sedadlech a mnohdy ani nezatleskají. Aby k tomu nedošlo, prozradím vám konec celé detektivky. Inspektor Drakuly řekne, bude to taková pěkná tečka za tím naším případem. Opakuji. Bude to taková pěkná tečka za tím naším šifárem. Například nestalo, že bych jel v vlaku, kde by k nějaké nedošlo. To pak to stále píšete, pane továrníku Birhanzle. Zavěď. No je dobrý být připraven na vše. Věřte, není nic trapnějšího, než když mě přivolají k mrtvole, která nezanechá zavěď. To bych jí nejradši zabil. Mrtvému, tomu už je hej, ale co já, když mám vyšetřovat a do toho se příbuzní tahají o svršky. Už jete šárom.